Co je s tím počítačem? Proč se tak seká? Tak tohle jsem já. Kde? Sakra, sako začíná kreténí. Mohl by si uhnout? Jasný. Díky. Konečně už začíná kreténí. Jo, vole. Tohle je velice zlý. A velice zlý to bude. Hej, fízle, můžu si odskočit? Když myslíš, ale dělej. Díky. Jo. Ty vole, tady je zbraň. Tohle bude hustý, jdu na to. Pane policajt, tak už jsem se vychcál. A co já s tím? Ale nic, tohle šmejde. Převleču se za něho. A teď rychle pryč. Tak Tome, dej bacha na můj dům a hlídej mi televizi. Ale dej pokoj s televizí, tak už jdi. Jo, čus, doufám, že si tu dovolenou velice užiju. To ti teda přeju. Věvá se jako prase v písku a potom přijeď. To je jasný, budu tam jenom týden. A co já s tím? Tak doufám, že mi nezdemoluješ barák. Neboj, vole, tak padej, letadlo ti jede za 2 hodiny. Ty vole, fakt, tak já už valím, měj se, kriple. No jo, kreténe, zdar. Jdu si dát něco pořádného k jídlu. Fuj, mouchy. To bude dobrota. Tak, vytáhnu si nožíček. Au! Ale je dost ostrý. Sakra kura. No a je to. Teď to prasknu do misky. Natracené míchaní kurva. No, a teď už to stačí jenom uvařit v hrnci. Pohodové míchaní. No a je to. Tak to jsem zvědav, co jsem to uvařil za sračku. Dobré. To je vynikající. Měl jsem tam dát trošku víc pepře. Bylo to dobré, ale radši už sklidím ten talíř. No, a teď se jdu dívat na něco pořádného na Nově. Tady to člověk musí fakt obcházet, jako kreten. Jej, Kobra 11, to se budu koukat. Co je s tou televizí, sakra? Hej, telko, probuď se, sakra, hej. Zkusím ji trošku poškrábat. Ty děvko jedna debilní, musí se zrovna pokazit, když zrovna hraje Kobra 11. Zasraná Sony televize. Sakra! Musím rychleji pro hasičák! Mám ten hasičák! Musím sakra uhasit ten oheň! Tady někdo umřel, ale kdo to byl? Ani v záznamech ho nemám. Zkusím zavolat Bohovi. Kurva! Smrdíš. Vem si ho. Scary movie. Všechno bylo spálené. Ale jinak ze mě zbyl jen prášek v urně. Takový je prostě život. Z nebe jsem viděl svou bejvalou přítelkyni Petru, jak hoří. Skákala v tom ohni, jak kdyby tančila na diskotéce. Bylo to velmi zábavný ji pozorovat. Při pozorování jsem strašně brečel. A najednou usla do věčného spánku. Nakonec ji smrtka proměnila v urnu. Byli jsme 2 urny v Honzovém baráku. Život jde prostě dál. Zbuď se! Sakra, vzbuď se! Kdo mě to otravuje? Kdo jste? Nejste okenář? To je jedno!
Slunci ten telefon, kurva! Drž hubu, šmejde. Žádný telefon si stumovat nebudu. Kdo to sakra je? Nepoznáváš mě? Jsme staří přátelé! Oknář! Do prdele! Co chceš? Doufám, že voláš z vězenského telefonu. Jasně, že volám z vězenského telefonu! A to přímo u tebe doma! Děláš si prdel? Doufám, že si Tomášovi neublížil. Neboj! Jenom jsem mu zprostředkoval smrt! Ty jsi ho zabil? Ty hajzle, kryso, idiote! Tyhle laciné keci mě fakt žerou. Můžeš se svým kámošem rozloučit. Ty hajzle, to spodělal. Počkej, až Sturma odjedu, tak tě tak zabiju, že ti až rozřežu hlavu. Hajzle. Když myslíš, ale díky za zavolání sanitky, alespoň žiju. Tomáš měl pravdu. Měl jsem tě tehdy zabít, jak jsi byl v tom lese u té vodárny. Nechám tě žít, ale musíš mi donést 20 000 simoleonů, dělám si srandu. Tvůj kámoš tak žije, ale může bleskově zemřít. Stačí zmáčknout spoušť. Už zase těch 20 000 simoleonů? Tak dobře, dej mi 50 simoleonů. Kecáš, jenom 50 simoleonů? To si děláš prdel. No tak to ti klidně dám. Ne, dělám si prdel, doneseš mi 20 000 simoleonů. A pokud mi je zítra nepřineseš do večera, tak bude tvůj kámoš ležet v hlíně v dřevěné pixle. Chceš říct v rakvi? Jo, takže dávej si bacha, jinak je po tvém nejlepším kámošovi. Vyber si smrt tvýho kámoše, nebo ho nechat žít. Dobře, přinesu ti ty prachy. To budu moc rád, takže zítra do večera počkám, jinak bude po kamarádovi. Sakra. Přijdu, hlavně ho nezabíjej, oknáři. Neboj! Musím se dostat co nejrychleji z domu. Podpis. Honza kreten. No a je to. Oh yeah. Naschledanou, pane. Jo, naschle. Za chvíli přijede aerotaxi. Kde je to zatracený aerotaxi? Už tu čekám 2 hodiny. Aha, já musím to aerotaxi zavolat. A je tu. A je tu. Jedu dom. Ty vole. Ten kufr je ale těžký. Ty dveře jsou ale těžký. A jsem doma. Sakra, doufám, že ho nezabil. Jsem rád, že jsi přišel! Nápodobně, oknáři. Máš ty prachy! Kde je Tomáš? Je nahoře, ve tvém pokoji! Tady máš ty prachy a zmiz. OK, nazdar! Sbohem! Zasranej oknáři. Doufám, že žije. Ne, to je svině. Honzo, pomož mi, prosím. Jaký je to kód, sakra? Já nevím. Rychle, nebo je po nás. Zasranej oknář. Svině jedna. Rychle. Už jsem se posral. Dělám, co můžu. Fu, to je ale smrad. Rychle. Vydrž, sakra. To je konec. Honzo, ty jsi to dokázal. Zachránil jsi nám život. Ty vole, už jsem myslel, že budou z nás kousky masa. Ty vole, jsem rád, že jsi to odblokoval včas. Uf, sakra. Je to zlý. Oknář se dostal z vězení. To je fakt. Ale musíme ho do toho vězení nějak dostat zpět. To je fakt, on je dost nebezpečný. Já vím, zavolej na něho policajty. Dobře, tak lehce policajtům neuteče. Oknáři, dnes máš blbej den. Za chvíli po tobě půjdou policajti. Hehe. Je tam policejní služba Krasohlídkov? No já bych chtěl nahlásit jednoho uprchlého vězně. Pokoušel se odbouchnout bombou mého kámoše. Je to oknář. Hlavně ho dostaňte. Je to šílený vrah. No, a to bychom měli. Tak kámo, už jedou po něm policajti. Dobře, jen ať jde do lapáku. Přesně tak. Je to svině všech svin. Doufám, že ho dostanu. Taky doufám. Jdu ti pro něco k pití. Jo, dík. Hehehehe